tam navra. Dneska tady bude další díl. Dělám kraviny s Ení. Jo? Takže tak. Natáčení mě minulý díl hrozně bavilo, nevím, jestli to bavilo vás, ale chtěl bych natočit druhý díl. A jenom vás chci informovat, že do pátku bude každý den jeden díl z dělám kraviny s Ení. Jo, takže tak, no, prostě dej odběr, ale mě není moc aktivní. Ty vole, to zase bude dít. Mě nechceš něco dělat, celý den ležíš. Asi ne. Čudí. Kažučičko. Ení, prostě pod něco dělat. Wow. Co je? Ení. What the fuck are you? Chutí, pojď něco dělat. Něco dělat. Moto. Co tak směješ, jo? Super. Minko. Něco dělat, nebo ti zatroubím nás. Už padnu na tvou nožičku, jo. Poměrně. Pudinku. To nebude moc aktivní, to dneska nebude moc dobrý díl. Linko. What the fuck is this? Ok, tohle bylo docela bě. Můžeš neříct, co tam kurva je. Já se jdu napít. Kam zase jdeš, vole? Se prostě vždycky přemýšlí z místa na místo. Že? Chutí. Dnešní video konec. Já se tady s váma loučím s Enínkou. A čau.